pročkácí všechny ty stromy. Doufám, že naše město se nezmění v nehostinnou pustinu. Zachraňte stromy. Deforestace. Víc tady je stromů tři, ty vole. A odpadky, hele, začínáme mít problém s odpadkama. Jak jsme na tom vůbec s odpadkama? Jak je to tady? Spalovna jede na maximum, sakra, musíme... Musíme přidat spalovnu. Přidáme spalovnu, tak. Kopíruje. No to si pej, že kopíruje. To je těžká kopírka. To je těžká kopírka. Ty, nějak se nám tady kupují lidi. Proč? Proč nemůžu mít dvě okna otevřený najednou, sakra, co to je za blbost? 35 lidí tady. To je tady. Co jsem tady postavil, že tady nejenom tolik lidí? Nic jsem tady nepostavil, obchody jsem tady postavil. Hele, tady, víte co, tady, tady je takový... Tohle z toho. No, si tam jdou lidi, můžou tady jít pěšky, pocet. Oni jezdí na kole, jo? No jo, oni jezdí na kole. V zimě, ty bláho, takhle jezdí na kole. Kolik je stupňů? Minus 20 stupňů a ty blázni jezdí na kole, ty kráso. Čau, Dane. V minus 20 si to tam fičej na kole. Já nevím, ale ty jo, kde stavě dál? Tady můžeme udělat ještě jednu okola. Můžeme to napojit. A můžeme tady postavit další jako čtvrť. Co tady uděláme? Malý baráčky tady uděláme. Máme velký barák. Velký barák, tady bude velký barák, tady bude tohle. Tady uděláme park třeba. Tak. Kolik máme lidí? 5900. Stoupá to, stoupá to. Ale přijde mi, že to taky těžší tohle. Já nevím, z nějakého důvodu mi přijde, že u toho města z Let's Play jsme nikdy neměli problém jako s ničím v podstatě. Tam tam vlastně nikdy nebyl žádný problém. Nedostatek vzdělaných pracovníků. No. To je taky. To je taky tohle sto. Já to nechápu, to je nějaký divný celý tahle sta. To je jako kdyby to město z toho Let's Play fungovalo pod jiným algoritmem než tyhle sty, protože tady tenhle mini business upgradeoval hnedka na třetí úroveň, což tam se nikdy nestalo, tam prostě zadrhnutý na prvním, druhým a tady hnedka na třetím. I přesto, že nemá pracovníky, i přesto, že nemá ty vzdělaný pracovníky, tak to taky strašně rychle upgradeuje. To prostě nechápu, jak je to možný. Proč? Tady to trošku zalesníme. Ať to nějak vypadá. Jo, ale to je další věc, já jsem si tady chtěl postavit. Ať to svítí, že jo, hezky. Mě. Ale to jsem chtěl, to možná uděláme až... Tady už to mám udělaný. Tady to nemám udělaný. To jsem možná mohl udělat, až bude tma.
protože teďka tam neuvidím, jak moc je to rozestoupený od sebe. Jo, jo, Darlon má pravdu. Zhruba 30 minut. Neboj, o nic zajímavého si nepřišel. A i kdyby si přišel, tak bude, tak stejně z toho budou videa. Dneska jsem natáčel akorát Darkest Dungeon. Darlone! A nic, hele, nic. Uvidíš ve videu. A... uvidíme videu, no. Dobrý. Ale tady uděláme, tady to zalesníme. Škoda, že si nelze vybírat, jaký ten stromek postavím. Že mám vždycky jen ty velký na výběr. To byl ještě jeden jehličný. Tady ten vysoký menší. A tady zastavit nebudu, tam stejně zastavím ještě nějaký ty. Tady zastavíme nějaký baráky pak, takže tam ještě nemá cenu stavit. Stromy. Tak to video koukej vydat hodně rychle. Proč mi to ukazuje právě sledují dva? Protože to právě sledují dva. Ale to je ten menší. Tam. No, jako pokusím se to vydat nějak rozumně. Dneska jsem chtěl vydat něco, ale nějak jsem se k tomu nedostal. Respektive včera, protože jsem to musel bych to včera vyrendrovat, že jo. Takže dneska nic. Ale zítra už bude, no. Jsem chtěl vydat Warcraft. Ale asi vydáme Darkest Dungeon. Mně to ukazuje nula. Mně to ukazuje dva. A to je hlavní. Tak, jak jsme na tom s těma lampama? To musíme tady upgradeovat zatímco je tma. Boom, boom, boom. Tak. No, to necháme. Tam to necháme, tady to svítí. Já už jsem to totiž někde takhle dělal. Tady jsem to nedělal. Tak. Tak. Tady bude svítit někomu přímo do baráku ta lampa. Ty z toho budou nadšený. Tady nejsou lampy. Tak, tady se kouří z komína. Ty vole, ty tam topěj petkama, ne? A mají pet láhve s olejem, určitě já topěj tam s těma lešmejdama. Tak, kde mám ještě nějakou cestu bez osvětlení? Náhodou, když tam půjde nějaká paní nebo slečna potně večer v noci, aby tam někdo nechňapnul a neudělal něco nekalého. Tady ještě nemáme světlo. Evidentně, tak. No, to sice těm lidem bude svítit do oken, ale nemůžu si stěžovat, protože to je v rámci bezpečnostních nařízení, takže mají smůlu. Hele, tady není voda, tady jsem nezavedl vodu. No jo, no, tak jste se chvilku koupali ve studení, jak se z toho nezblázníte. Ahoj doktore, čau Northamptone. Přišel si cirka, aby to... Teď to bude každý mu hlásit, jo.
Za chvilku přijde T-Mix, začne tady každému nabízet vovko. Klasika. Klasika, klasika. Tady budeme to napojovat takhle, to je zbytečný, co? Tady ještě uděláme nějaký baráky. Je tady furt poptávka, budeme dělat takový větší baráky tady. Ne, tohle ne. Ale. Tak. Se staví, takže to můžeme udělat takhle. Se staví, takže můžeme udělat takhle. Tak. Bum. Bum. Začíná být poptávka po kanclech, tak tady uděláme, no po kanclech, vůbec jako po průmyslu po kanclech. Jenom mě, ne, nebyl si v tom sám, hele, to nabízel víc lidem. Tak. Kolik? 6140, a je zajímavý, že tady strašně rychle roste ta populace. To úplně je celý nějaký jiný, než jsem byl zvyklý z toho let's play tady. To funguje jako jinak. Tady strašně rychle roste ta populace zase, nebo strašně rychle, no prostě roste. A většinou jako nerostla, tam to většinou bylo furt nějak stejný. A zase jsou tady jiný problémy, no. Ale co kdybychom tady udělali nějaký sídliště zase menší? Tady takhle v téhle oblasti. Já právě nevím, kam prdneme, protože šetříme, že jo, taky trochu. Tak kam prdneme, že jo, našetříme peníze na tu dálnici tady, která povede přes to. I když zase si říkám, jestli není moc brzo. Jestli to má cenu, takhle to tam hnedka prdnout, jestli spíš nebude lepší se rozšířit někam ještě tady. Prve pořádně to nějak víc rozjet a pak teprve tam něco takového stavět. Tady bychom mohli udělat věznici. Kdybychom se rozšířili. Kde tisícovka lidí, když streamuješ? To je jenom občas. To je zrovna nějaký debilní, tady jako nic nedostanu, tady nic moc nedostanu. Tady je to fajn, ale tam jsem si to tady takhle trošku obstavil tím průmyslem. Tady, že tady je jediná zase přípojová cesta tudy má, i když tady přes tohle, to bychom tam mohli dostat. Hele, prdnem to sem. Co tady je lesnictví, tady je, tady je ropa. Budeme těžit ropu, hele. Budeme dělat průmysl. Co? Čau, doktor Zeď. Hele, já nevěděl, že jsem si vzal tvoji dceru. Ať to sledujou oba, ty vole. Ach jo. Tři lidi, hele, už na YouTube. To budu mít asi nejsledovanější stream, ne? Na YouTube. Já nevím, ty bláho, jestli tady. Když to postavíme tady. Hele, otázka do pléna. Co průmysl? Ropný průmysl. Budem, nebudem? Jak je to tady? Kde je tady ropný průmysl? Tady je prej. Tady je hodně teda ropního průmyslu, ty bláho. Darlonovy vrty. Darlonovy vrty, no.
Kdybychom se rozšířili sem, tak tady byly čistě jenom obytné zóny. Co se nám tady zkrachovalo? Obchod. Super lékárna. Asi nebyl zájem o super léky. Tímhle bychom si tady mohli protáhnout tady jako hezky. To by bylo docela fajn. Tady bychom to teoreticky měli změnit potom. Nebo měli, museli. Tady bychom to museli změnit na něco jiného. Co to je? Pičky. Co je ta beta? To je beta jako od Paradoxu beta, nebo to je beta jako, že jsem si stáhl zase nějaký mod? Jak je to tady s těma vůbec silnicima? Ty silnice jsou v pohodě, dobrý. Co to je tohle? To jsou pro lidi. Grow to walk fast and easy. To je jako normální silnice. What the fuck? To navazuje na normální silnici, počkejte, jak to funguje. Docela debilně to funguje. Evidentně tam můžou jezdit i auta. Co to je tohle za tu špičku tady jako? Co to je za hnus? To dělá všude. Tak to nebudeme používat. Dělá to, počkej, tak zkusíme navázat na nějakou normální silnici. Jo, to dělá všude. Co to je a tohle z toho? Taky. Ne, nebudeme to používat. To vypadá hnusně. Co je tohle z toho vůbec? To jsou mrňavé silnice, miniaturní silnice. To by je docela zkrachováno. Ty bláho, hele, 229 tisíc zkrachováno, to jsi měl vidět předtím. Počkej, splatil jsem vůbec půjčku? Nesplatil. Splatíme ji. Tak. A už nejsme zadlužený. Víš, jak jsem byl zadlužený? Jsem byl skoro v mínusu úplně. Až tady pak ty mixové lesy nás zachránili, který teďka teda hořejí zase. Ten si moc s nějakýma regulacema a ochranou práce jako s nějakým bezpečnostním řádem. Na to moc nehraje teda T-Mix. Mě zajímalo, jestli je možný najít ještě toho hasiče, kterýho jsem pojmenoval jako Senjina. to už asi nenajdeme. Už možná i umřel za tu dobu, co to hrajeme. Dobře, ale tak by to asi upgradem. Já jsem chtěl kouknout na tu silnici nějakou. Teď v noci stejně nic dělat nebudeme. Mě to v noci moc nebere, to stavění. Já si říkám, že to bude nějaký mod, protože to je fakt divný. Doufám, že udržuješ silnici jako D1. Ty bláho, se na to podívej, je to všechno průjezdný, krásný. Nic není namrzlýho. Minus 25 stupňů je a všechno je úplně bez problému. Tady bych musel postavit něco v tomhle smyslu, což by jako šlo, ale musel bych zbourat tady tohle, což by jako nešlo asi. To by jako šlo, no, zbourám tady tuhle tu celou část. To bychom... Ale proč ne, bychom mohli zbourat. Ale nebo... Co tady máme? Máme tady ještě něco takového obdobného? Tak debilní tady. Co je tohle? Jo, tak to ne. Jo, to je hlavní silnice s autobusovým a to se mi líbilo docela. Ono to tam má ty přímo ty pruhy pro autobusy. A oni to bychom mohli někde zakomponovat. Blbost. Co je tohle? Wow. Okay. Já si vždycky natáhám takových věcí tam a pak nevím. Okay. Wow.
Aha. A to je všechno? To je všechno. Říkáš, že tady není nějaká jako čára, která mi znázorňuje, jestli to je konec nebo ne. A blbě. Nechce se to posouvat. Jaký DLC je nej... Jako z tohohle, jo? Jsou všechny tak stejný. Tunel Blanka, počkej, jak ty si tam... Počkej, Darlona jsem pojmenoval hasiče, ne Senjina? Darlona? Aha. Uděláš tunel Blanka. Neudělám tunel Blanka. Kde tady mám jako udělat tunel Blanka? Vidíš tady nějakou horu snad až tamhle, to je daleko. Za co banuješ? Je otázka. Tady to odstraníme to tady celý a bude. Tak. Tak, to se tam neváže. Tohle to celý tady zbouráme. Koupíme teda ten... Novej. Tak. Se zbourat celý tamhle to. Chudák tady. Delorean v SUVčkový úpravě. Jo. To se perfektně navázalo. Tak to je super. Blanka dluh. Jaký duch? Dluh. Dluh. Jesus fucking Christ. Za tohle budu banovat, hele. Já už vím, za co budu banovat. Já budu banovat za tyhle ty šílenosti.